My friend, yes, my friend. Ano, už to jede. Takže já vás všechny vítám u dalšího streamu, dneska teda konkrétně na Terrarko. Jak už jsem říkal, tak jsme to chtěli jet včera, bohužel se jak se nevyvedlo. Takže dneska trošičku náhrada, je tu teda se mnou místo zrovna Rex. Hello, my friend. No, moc krásný. A my teda povalíme s novýma postavama, takže klasika od začátku s tím, že já si ta rovnou tak budu vytvářet nějakou a Rexy pozví mě. Yes. Nemusí říkat to, my friend, to je dobrý. Víš to, že když že tam se takhle se dá připojit, ani tě zvat nemusí. A. Dá se, ale tak to je jedno, a mě pozve, ještě. Lepší. No. Tak, new. Jenom říkám, že to jde. A ty ukážeš divákům svůj stream, který už ví. No tak to je jedno. Na Steamu zase není, nejsou takový citlivý informace. Doufám. Drantěka, vy vítej. Ahoj. Pravím. Tak. Já si dám černý vlasy. No. Myslíš, že děláš asi dost špatně, já jsem koukal dneska ráno. Na YouTube, a tam nějaký děcko, tam bylo 15 hlednutí na livestreamu, na YouTube. Počkej, co tím chceš říct, jak 15 hlednutí na livestreamu? Jakože mě záznam, nebo? No, že mi žije vysílání, mě tam 15 lidí. Aha, tam nějaký divný diváky. Mě si nic neznakali. Tak si to neříkej, vole, za A, za B. Já se taky už zapnul webku a pískavým hláskem tady. Já mám svoji důstojnost, víš? No, no. Což je hrál Minecraft nebo co? Hrál Minecraft a neměl webku. Ale tady. No tak ten Minecraft dělal samo o sobě jistý věci. Jistý věci, jo. No tak jistý věci. Barvu kůže, jako si mám barvu kůže. Tak lehce opálenou. Tak, tričko. Máme rád většinou věci do tmavá, jak si vidíme nějaký tmavý. Ah, tak to by šlo. Ne, nebude. Zaprvé nemáme už ani účty pořádně. No tak účet se ti nemá, že pokud to nějak nedomrví. Ale nějakou adventure mapku by se mohli hodit, co? Seriously. Nějaké námitky? Jo, ne? Yes. Však jsme jednou hrálo, to zajímá. Já vím, no, však právě. Nemůžeme. Tak, jsi jako viking, ne úplně. Ok, šaty. Asi jenom šaty. Profesor. Uška. Máme to bouřku. A vem si profesora. Máš bouřku. Úžas, jo, tak jsem, dead. A jsi jasně softcore necháme. A myslím, že ne, neměl jsem ještě hrát. Great. Co? Yes. Ještě jsem neměl hrát. Však já nehraju. Jsi jenom zdá. Jsi boze. Do prdele. můžeš mě pozvat ještě jednou, prosím tě. Jo. Ale prostě se nejde úplně někde na druhý straně mapy. Jo, díky. Tak, už se na vás připojuju, chlapci. No. A moc pěkný. Je si černý oblečení. Vypadám jak profesor. O, Snake, tak. Hagrid. Co to je za mečíčky tohle z toho? No, to jsou druda. OK. Tak. Ale on tady už je takový napadá, jak jdeme to. My se znám, ten neurčí má něco zrušujícího. Ty tam máš něco zrušujícího, my se zná. Našel jsem radar. Našel jsi radar? Jo. Tak je velký. No, byla to do kapce dokonce. A dala mi tomu nespít. Takže jsem rychlejší teď. Takhle nějaká do začátku. Hned pojídej. Máš zase nějaký kopter. Musíme na nějaký místo, kde si u toho boříme. No, nevšetně zatím uspavnu.
To už to dělá každý. No, ono to má svůj důvod, protože když chcípneme, tak aspoň nebudeme muset tak daleko. Dokud nebudeme postele. Je posledně, jsou tak... Dobrý. Bacha ptáček. Ježišmarja. To je větší ryba. O mě hitujou. Rex, já mám lagy. No, tak náš týmovat. Rex, já mám lagy. Udělej něco s tím internetem. Dobrý. No to se stěžuj z týmu. Tak to máš jaký servery? To máš snad lokálně, ne? Ale to je 5% na Steamu. No jasně, takže budu si stěžovat na Steamu, že ti jede špatně lokální server. Když mají, oni mě se zabijou. Chlapci, kde jste? Vy mě tady utlačujou. Už tě neutlačujou, tak se bude. Pro boha, co to je, vole? To seš ty? Mi sazne? No. Jsem já. Černý jako bota. To jsi chtěl být, já nevím co. Z Nigérie, nebo co? Jsi přišel. No ano. Ano. Moc pěkný. Je tady poušť. Tak, ačka, já mám nějaký to dřevo. To je málo, bych potřeboval víc dřeva. A nemusíme najít to místo někde. Tak se říkal spavu. Naši poušť. Au. Ah. Hop. Medic. Kde jsi, Rexy? Díře. Co tam děláš? Ty jsi zase vlezl do špatné díry, že? Zase jsi v díře, ve které nemáš být. A vidíš to. Jsem do té díry musel za tebou, abych ti pomohl. A jasně. Tak do pouště asi nepůjdem, no je to na ovno. Vidíš to, hlínu bych si taky mohl jako nabrat, ať mám z čeho stavit. Tak, ty nemáš dřevo snad. Tak z dřeva nebudeme stavět cestičky, ne? A proč ne? Tak potřebuje něco na barák, ne? Na crafting. Mám 328 dřeva, takže. To je málo. Tak málo. To je málo. No je to dostatečné. Ne, já si myslím, že to je nedostatečný. Je to dostatečné. Co je nějaký hodník? Se zpíval normálně, nebyl ani den pomalu. No, protože už je... Přijde přátelé jsou blízko nás, tak bacha na to. Víš jo. Protože mám ten radar. A jo, pravda. Má radar. Žmej, co to je? To bude to bylo Iva, jste přátel. Ej. A to já to moc nevidím jako chlapci. Udělat aspoň svoji postavu. Ty nevidíš ani to, co vole? No. Oh fuck. No a co chci dělat vyskyní? Up. Jsi se odkázal dobrovolně na sebe, vrajku. Up. Čeká, já ti pomůžu. Oh, hoďte cokoliv. Tak, já myslím, že jsem ti pomohl dostatečně. Hajzel! Tak, to máme první úmrtí. Je, tady jich je. Tak to nevím, au! Au! Ah, karma. Já si zemřu taky. No tak já už se naspomnu. Help! Chlapci. Ne, zůstaň si tam, chcípě tam. Uteču radši. Aaaa, oh, 4 healthy, no prdele práce. No, oh, najde to. Až mu moc zezbývalo, on tam byl ještě jeden. No, moc mu zezbývalo. Jojo, kam, jaký to tak mám? Do každé díry se vždycky musí dostat. Dobrý, nice. Aj. Tak jak říkáš. Tak budem to, ježba, chodit si rybák, budem to stavět tady teda. Jo. Čekaj, co ti, au! Au, medic, medic, medic! Ježiš, tady máme takovou krásnou plošinku. Na strom. Je, se na strom.
A mě to blokuje, já tam kvůli němu nemůžu stavit. Ak. Je to nějaký nízký? Ne, tak na výskok. A jo, jsi byděl na někde. No, budu dělat ještě střihu nad hlavou. A, zatím nic moc teda. Já dám dveře. To je honí v okutmu. Nasal si tam jiný jas. Tak. To mluvíš na mě nebo Lakovi, jo? Na tebe. Byl bych tam přidával jas, já myslím, že to je dost dobrý. Musíme to víc osvítit. No vidíš to, krásná lampička. Že? Je to sice drahý, ale tak to však stojí. Mám udělat dveře. Teď jsem řekl Rexi, že budu dělat. No, sorry. Ne, já vlastně pozor. No, tak samozřejmě. Jako kdyby ho někdy dával, bacha zombie. Tak počkej, Gandalf. Všichni... Když jsem udělal maturitu, tak udělám všechno. Dobrý, vypíchal se ven, díky moc. No tak pohůrku normálně, pak s tím zasouvám a vysouvám normálně. Já koukám na to, no, jak s tím tady šumí. Nějakou dírku. Taky, no. Ty jsi byli v díře, vole, jsi to tam měl použít. Tak se to podíval, počkej chlapci, já tady vám hodím čestky normálně. Ale no ty jsou moje, na... No počkej, tak ty nám tady hodíš čestky, které jsou tvoje, okej, okay, dobrá. Je to krásný. Je, sorry. Ještě bych to dal za někoho jiný. Mám 5 irona. Je železo. Já nemám nic, já mám dřevo. Čevím. Počkej, uděláme se tady. Víte co? Hubičky, nádhera. Nevím co. Uděláme tady díru. Co bude v té díře, Rexi? Druhý, kdo udělal krat, to je druhý krat, tak. Nádhera. Nějaký sazeničky. Tak. Jo, to uděláme na tři. Tady umřel. A jo, na, jako na důl, no to dělá asi tři, ano. Ne? Když dvě by mohly stačit, to se bude rychle skopat. No, můžu kračit se za podvoj, že bude jeden přibývat. No, tak to necháme na dva. Pozdě. Já jsem to spravil. Tak to uděláme na čtyři, abychom. Moro, Rexi, ale když budeme dělat čtyři, jak to bude zase moc široký, takže budeme tu díru strašně dlouho prohlubovat. Však to zvládne. Díky, si prostě nespokojíš. Víš, jak se špatně prohlubuje široká díra. No, kdyby než to tvoje. Co? Myslel jsem, že radši něco, myslel jsem, že něco oblíkat, ale radši, aby nevypadal rasisticky. Jágra. Se umíle, tak. Protože rasismus neexistuje, tak bacha na to. No samozřejmě. Jo, rasismus. Rasismus mezi lidma tady blbos, že jo. To jdeš. Čekaj, s tím ti pomůžu tady. A po českama nemůžem kopat. No ani, když hodíme dveře, teda, když podkopujeme dveře, tak oni spadnou. No, spadnou, no. Tak tím dveře nedělej. Necháme aráno, tak. Co budeme stavit panelák, nebo co? Dobrá tedy. Je, já se řekl na ten tab, že tam je inventář. Čoče, já taky, já tak si přepínám tu mapku, no. Je obrovský nezvyk. Už je inventář jako escape. Tak oni to mají většině her, že jo, že když děláš tab, tak tam máš inventář. No, napřímo na ičku, ale... Terraria je jiná prostě. Co je dlouho se ničí, nebo co? Ale to nesmí věci, co? Jaký nápad. Proč to odkopal? A jo, jasně. Tak. Ježíš. A crafting table. Tak co, pokusíme se už kopat dolů, nebo počkáme do rána dřevo? Já bych se prokopal dolů. Lehce. Už to je voko teda.
Tak, asi mám nějaký torčky. To jich moc nebude. Hele, jestli bych koupil tady jenom za chvíli, tak je to jedno, tablet máš vždycky. Tak dám si sem campfire. Oh. Jdeme na to. Uděláme pěkně velkou díru. Je zase špatně. Sorry, mi se zne. A já chtěl jsem nějaký ty platformy, ale... Dřeva mám dost. Torčky. O, to by mohlo stačit, tak výborný. Tak, 99 torček, to stačí. A. To se zastaví automaticky, neskutečně. Co? To zeď, jak máš ty zdi. Stačí klikat a vlastně automaticky. Určitě dobré, okej, okay. Tak já beru ten prodej. Já musíme hlavně si lídat, aby jsme se neprokopali moc hluboko. Tak aby se asi ven jen tak nevylezli. No, nevylezli, jo. Máš okay. Torčky? Yes. Tak, počkej. Jeee, vedle, nevadí. No, tak musíš dělat už rovnou tady už. Počkej, jak to děláme jinak. To je hned, co tady drvá. Jeee, běž pryč. Ježiši. Tak, dívej, takhle, tak a tak, dobrý. Teďka už to vychází. No, ty musíš večer, který jsem, tak si stojíš, jak tam dojdej. Tak to musíš přímo pode mě, jo. No. To je jedno, to pak ještě je to, jak se prokopujeme míš, tak a tam dám další. Ne, fakt, tak. Kde? Až tak, jo. A oh, nádhera. Čiče, ale zatím jsme narazili na žádnou jeskýnku. Špatný. Jako pej. Nice. Tak si nekopeš, víš to. Macháš tady pouze svým krumpáčem. O, tady mám něco. To bývá na měť. No. Jsem, beru všechno. Tak teďka hlavně, že jo, ale ou, to je zase moc. Tak. Anka už tam jo, šutry potřebuji, no. Víš, víte proč. A pec. A blbý. Vychází to. A nám sem trošku chcete. Tak. Jo, dobré. Bude si tluška. Já tady budu vždycky stát a osvětlovat vám to tady pouze. Osvětlovač neprozkoumaných jeskyněk. Možná tam nějaký důvod, proč je tam tma. Jo. Já budu to ale chci pokračovat, jo. No, tak to nechápu, pokračoval s tebou, necháme to na Rexovi. Já se taky myslím. Aha. Počkej, ještě tam nějaké. Jeee, ještě nějaký kamen tam nechal, Rexy. A co, nepotřebuji všechen. No, tam nevyskočí, no, to jedno. No. No, to by šlo. No. No. Jo. No, lidi, to dobré. Děkuju. Rexu je taky normálně, těžím z toho nepřímo mě. Nevěřím, to je praca. Dejství. Ale co to je, co zeleného? Emerald. Emerald? Je to zase moc. Chlapci. To je. Nej, dřevo nebo co? Ne, že jste docela hluboko, jako já tady z vrchu to moc teda dávat nebudu, že jo. Tam nedošáhnu pod sebe moc. A to zvládneš. Mhm. Vrtu hlavou. Pará, Gavir, jenom si přijďte. Jasný, jo, moc pěkný. Do prdele. A to si... Počkej. A jdu. Já prostě nečekám, já prostě jedu. To je hrob, Gavir, chceš svůj hrob, Baťo, vezmu. Ve mně hrob. To
nejde ti ho nějak vzít, co nechce, tak pač no. Jo, pak vezmu. Shooter, já se. Pistol. Jej, neuděláme tady odbočku. Šme, co dělám. To je žába, vole. Jsi až se vám odbočku, jestli něco není. Či si pomoci, že tady bylo? Jo, už. No, ale Androidu je vole daní. To nejde na Androidu? Ne, nebo tak vůbec není uhlavení, když si až co trolo. A jo, to je moc pěkný. Je, to nic není. A tam na kasi zmizíme nějaký dřevo. Vy zkuste najít nějakou jeskýňku. Mhm, jdem. By to chtělo lano, aby jsme se tam nemuseli skákat. Lano je v čestce. No tak proč nepožíváme lano? No ne, my jste nechtěli. My jsme nechtěli. Jo, já jsem říkal od lano, ne, my ho nechce, nám stačí toto, vole. Dřevěný, vole, podestýlky, nebo jsi to nadával. Podestýlky, no. Jsi měl říct, že tam je lano, jak bych tam dal lano. Já jsem říkal, že mám lano. Neříkal, že máš lano. Říkal jsem, že mám lano. Kdyby ta, kdyby slyšel, že tam máš lano, tak tam požiju lano. Jenom dvě dvě neposlouchám, víš? Já bych zlo. Já lano. Jeskyně. Našel jsi jeskyňku? Našli jsme. Je v tom oltář. Je to je lano. Moment, tak to děláme jinak. To asi jeskyně pojď až pod nás asi, že jo? Já slyším kachnu, nebo co to je? Tak já slyším kachnu. Ty chlapci. Já slyším kachnu normálně. Nějaký, máte tam nějaký halucinogenní, nějaké houbičky náhodou nebo něco takového. Tak možná se nějaké otravení kýry, máme toho kanárka. Počkej. No, kachna to říkám. To máme jak něco na večeři. No výborně, máme se ještě na večeři. Tak Rexa dneska jí zde budem. Ahoj Rikita, nevítej. Poučinám. Ježmarja, další platformy, to je hrůza. Kdo je sem dával? Ale. Tak. Nic. Jelezo. Kde jsi vůbec našel Tylana? Takových těch druhých častkách nebo takových těch karamických těch. Jo, jasný. Rohlicích. Jsi chtěl ještě po nějakých podívat. Jsem nějaký na. Tak, teď to doplníme teda. Výborný, že bych se dostal až k vám. Jo, ne, to je další platforma. To mám, ejž! OK. Teď jsem málem zase, zajebal. Málo profesionální seš. Málo profesionální? Jo. Tak, výborný. Tak, by to měli to možná někdo rozšířit. Je, vy jste to postavit křivě, kurva, tu díru. Nebe se byli. Je křivá. A jo, no. Jo. Jeeej. Je křivej, to až křivý oko. No já to tady vidím, víš, když stavím to lano. Je to na křivo. Tak to opravno, tak se... No, tak jdi v obok níž, jo. No a pak mi něco říká, Erik si říkal profesionalitě, když nedokážeš ani pořádně udělat díru. Tak však má tři. Jo, no, tři díry mám. Co? To se to asi přiznáš. A možná už se k vám dostávám. A, co to? Co to je? To jsou peníze. To jsou peníze. To jsou peníze. To jsou moje. Český Rex. Slyšíš, to jsou moje. No a co?
Vyhraží dvě hvězdy. Mám 9, to jsem spokojený, kopím si ho, je 650. A stříbrně nějaký a zlaťáky? 9. 9? Tak kecám, 10. No neskutečně. Zlaťáku, že? Jo. Však víc nechceš. Tak. Výborný. Krumpáč je účinnější jak sekíra. Hele, zase jsem slyšel. Našel jsem jako jeskyníku. Ale emeraldy. A ne, našel jsem nic. Jo, taky jsem našel. Tak. Kde jsou vesničani, abych mohl obchodovat? Nemáme zatím žádný, máme jedno. Uvolně nemůže ani obchodovat. Ne. Tak čeho tam máme? Nic, bude nám žrát žrádlo. Jak bude? Pracovat bude. Tak ničemu, no. Imigrant. On za to nemůže, no. Jak nemůže? Bro! To bych chtěl nějakou těžičku nebo něco. Ty krumpáče. Automatický, jo. No, Rex tam vydává zajímavý zvuky, co tam děláte v tom dole? No tak to je jeskynka taková blhčí, víš? A jo, no tak. To nedalo, víš? Dobrá, kluku jsem si říkal, že bys se za váma šel podívat, ale už jsem si to rozmyslel. Ale nemůžeš furt přijít, tady je místa dost. Tady budeme mít intem čo? To já věřím, že tam máte místa dost. Oba dva, že máte místa. Ale jako... Silver! No jo, stříbro! Co se tady dělá nějakou? Tady něco je? Jako. Vypadá to jako jeskyníka. No, takže jeskyně. No. Mě by zajímalo, jak se potom dostanete nahoru. Ne, nemáš ten spawn, respawn, ten teleporter nahoru? Ne. Asi já mám teleport zadarmo udělaný normálně, pokud to neopravili. Se odpojíš a připojíš, ne? Jasně. Funguje to. Prostě dělá, není to nějak jako cheat nebo tak něco? To je feature hry. Jo, už vím. No jo, ale Rex to udělat nemůže. A korňa. Rex to udělat nemůže. Rex hostuje. No tak, nechtěl bych, no. Já se tady vezmu. No, no přišel podívat. Ale chcípneš. Bacha, písek. Jo, mám to udělat nějaký skla. Tak. A tam je měď, já jsem jim úplně zapomněl. A, ty blok. Dobrý. Chtěl ještě nějaký váz, abych ještě se na nějaký lano. Až je květináře, že jo. Vázu. Zeptej se babičky, jestli nemá. Dáme tam kytky a... Jaký takový ty speciální kytíčky, víte, co myslím. Ale hlavně to mě na zdraví, že? No tak to samozřejmě kvůli léčbě. Jako případně, případně na to tady máme kavio, že jo, ale proč si nepěstoval vlastní? Je. Uděláme si jako zahrádku? Mohli by si udělat nějakou zahrádku, no. Taky lampičky si koupíme. Lampičky? Tak to se nějak svítí, ne? Nějaký auta lampama. Jo? Já nejsem to odborník, že se kaví, a teď ti řekne víc. Že to je svítit nějakou lampou, ne? Aby to mělo lepší. Jo, lepší, tak ne. Já nevím, ale... To je čebný, ne? Přece.
Tak většinou, když to co chci schovat, jak to do skříně a svítí se to lampou, ale vím, že na to jsou nějaké jako speciální syny nebo něco jako. Do skříně? Do skříně, no. Stačí to na balkon. Tak jestli to dej na balkon, jako jestli chceš. Že? Mania. Tak. Vrátíme se zpátky. Ah, sakra, zase špatný tlačítko. Linu mám tady. Zase začíná noc. Drahý žobu. Tak. Ještě by mohl vzít nějaký ty... Nějaký to dřevo. Tak kamkoliv jdu, tam je jeskyně. Výbojka. Au. No tak jsem jako odložil, buď se to pěstuje venku, třeba někde na polu, aby se to někdo na to někdo nepřišel, když to chceš mít doma, tak vyleží na to musí svítit lampičko, no. To jo? Teda asi ne LED, že jo, ale potřebuješ nějakou, co dává i teplo. Oh! Arek si zemřel. Tak každý jenom umře. Že, já si taky myslím, vůbec no, žádná škoda. Stejně jsem chtěl umřít. Co za respawny zás tak dlouho radovat. Akorát je to trošičku nedomyšlený, protože ve chvíli, kdy ty se spavneš, tak ono to odbouchat, ne, nebo odbourat ty bloky, co jsou tady nad tebou teďka. Nejmové. Tak já bych to zkusil zvýšit ten strop ještě o jeden blok. Uvidíme, co to udělá. Až neskočíme. Veperop? Co teďka to je? Neskočíme, ne? A neskočíme. Ale tady... No kecuj. A se může robit lano z pavučiny. A máš pavučiny? No mám. To jsem v jeskyni, jo, jenom 14 jenom. A to je málo. Já mám 25. Moment, tak co uděláme tady? Ještě jsem necel. Tady pec. To uděláme jinak, já to zkusím narvat tohle, z toho vidíme, co to udělá. Tak. O, oh, nádherná Rexy. Nádhera. Já nevím. Aspoň k něčemu jsi dobrý. Já vím. Já bych mohl dělat nějaký Iron Barry. Uděláme. Tak, 5. 8. To není moc. Čekaj, svůj jo, počkej, kraftítko je tady. Iron Anvil, toho potřebuji. Tak, Norujeme sem, tak. Čekaj, už jsem u toho. Jo, výborný, rovná jako vodlina, super, Rexy. Já se jenom podívám, jestli jsem udělal nějaký mečíček. Nechci dřevěnej, jste na palicu. Jeee. Kolik to chce? Jsi. 8, ty vole. No, tak co už. Ber. Co jsi hodil, co jsi mi to hodil? Nic. Ježmarja, to nechcu, na. Jaký ne. Bordel mi tady házet. Počkej, ty jsi dělal jaký teďka? Měděný? Železný. Ty jsi už dělal železný? No. Neuvěřitelný, Rexy, neuvěřitelný. Já se tady rozmýšlím, jestli si udělám železný meč a... Já to děláš jenom železný. Tak to vyhazuj, ne? Tyhle ty bordely někam. No vidíš, to se bude hodit. Já
mečíček, nechceš náhodou meč, Kavi. Mečíček to ne, to má Rex. Rex jen tě. Nej, to spíš díka. To jo, no, to by se taky dal považovat. Kurva, vylezte čestky a tam potřebuji něco dát. Aha, taky. Tak to tam vleze, ne? No tak, když je tam napasovaný Rex. Takže to musí jít, ne, přece. On je tam nazlej Rex, vole, já nechci mě tam pustit vůbec. Maria, Rexy, rozdělal se trochu. Rexy, pozně tam, Rexy. Ne. Pozně tam. Co ty zmůžeš s toho svou díkou, ne pro mě. Ty máš si ten IPVPčko. Počkej, jak já tam narvu, a já nevím, tak bylo už nebudem potřeba, to hodím do hajzlu. Rexy, víš, že máš v inventářu něco takového jako je odpadkový koš a tam to můžeš vyhazovat veškerý bordel, musíš to vyhazovat ven. Fakt? A jo? Za bordel ty... před barákem, vole, takhle se to dělá u vás doma. Já dlouho jsem nehrál, no, se pamatuju. Blbec, man. Já to nemám... Já to... No je to křivý, co ti to říká, že to je křivý. To jsi jen opravil, co jste dělal. Já to nebudu opravovat, víš, jak je to hluboký? No vůbec, to není hluboký. No zkoš tam znovu, vole. Já to nemám dokončený hlavně. To mě zajímá. To se zase rozsekáš. Víš, tady... Tady jako se spolehnul, že jo? Já počkej, vůbec nechcu. Jo, já si ten bonus jak trochu. Počkej, mám u sebe. Slime, ale vyskákalo. Já jsem se asi posunul ještě. Výborný. Kolik to stojí? 25! Nevím, jedno si udělat můžu. Macha, tam už není voda. Si dolů skočí. Tak dejte po to lano, jestli tam jde nějak prokopnout voda. No tam se nějakou vodu musel být, že jo? No tak pokud tam není, tak nic no, tak musím udělat bucket. Čekám mu iron. Uděláme bucket. Tady je, výborný. A narveme tam vodu. No jo, to by musel neříct někdo dole být. Taky hoď třeba, že jo. A ty tam seš teda? Už je neúplně dole, ale už jsem dole skoro. Jo, počkej. Napad. Počkej. Tak, padej. No padej, vole, já stejně ještě budu muset udělat, já tu vodu někdo by musel nabrat, jo. Je tady vody. No. Tam, tak máte tam dole vodu? Jo, no, to je vyskyní, to je vždycky. Se ptám, kurva, jestli tam je voda. No, já jsem ti odpověděl, je tam. Jo. Yeah. No. No teď už to není teda, no. Dá to říct, no, ne? Zkusím. Je tam málo vody. Je tam málo vody, teďka si ložím. Ježišmarja. Půjde padat nějaký goldy. Silver ore. No to si chce ukládat, no. No tak jsou to vstady, mají peníze. Tak jsem no tak samozřejmě, ale proč bys dělal týmově, že jo? Co to hra se hraje týmově? Ne, vole. Každý se za sebe. No na včeraj budu. Ačka, uklízím inventář. Bordel nehorázný. Shurikeny. Taky nepotřebuju. No, si můžu nechat. A mě tohle bych měl uložit, abych to tam někde... A to jen ztratím. Tak je tam jak hra. Moment. Už tam jdu.
Ne! Už tam jdu. Tak jo, vado. Počkej. Ano. Už je tady nový míst. Bude to být dostatečně hluboký už. Jo, dobrý. Piraňa! Ježišmarja, to jsou stavby, tady tohle sto. Tak, to je můj krystal. Tak, já si jdu udělat. O 20 víc. O, neskutečný. Že, zlato, zlato! Moje, já jsem ho viděl první! Ne. Ha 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 ha. Já jsem ještě v té druhé, takže to je vlastně jedno. Hajzel. Hajzel. To všechno nám je proskoumaný teda. No, nic méně. Dobrá, no. To je nějaká plevel normálně. No, piraňa vás skákající, neskutečný. Jo, ale zemřu, vás se nevrázně laguje, jak se bude něco s tím internetem? Je, mě běží pohodě. Stahovat porna, prosím tě, kamerze. Jo, určitě, no. Nestahoval. Je to správně vůbec? Jo, to správně. Tak. A neoteka tu budu hlavně. Na kožu úroveň? Až dolů ne. To nevím, si dáme hnedka teďka. Až do pekla. Proč děláme na třetečko? Já nevím, ty jsi to začal. Já jsem nezačal, já jsem tam jenom vodu jenom, ty tři bloky. Dobrý, já na dva, ale to zase nebude symetrický vzhledem k tomu, že nevím, kde se to ukončilo minule. Slyším červa. Au! Jsem ti říkal, že slyším červa. To byli jsme, jo? Nevím. Zesvětlit. Stoj! Stojím. Dobrý, je to hluboký tolik. Moment, buď bych to mohl udělat tady. Umřel jsi. Neumřel jsem. A jo, myslel jsem. Ne, ty. Instantně, neskutečně. Kolor, silver. Jenom barvy. No ale, dostat jako nahoru. Sun music, amlikuj. A jdem. Počkej, ale dám si to nedá někde zasvětlit. Já se mrknu kavy na to. Můžu to zvýšit gamu, neskutečný. Dáme to tak, když tak řekni, jestli je to v pohodě nebo ne. Zvýšil jsem to o něco málo. Ty. Jeee. To je netopér, vole. Na to stříbro. Mara. Jste... voda utekla. Utekla voda, no. Silver. Zajímavé. Kala, to je taky. Cože? No dám taky. A dále to, jak svítí, to je demonic ore. To já vím, ale jsem slyšel zombuně. Já bych si dělal spíš ty silverový krumpáče. Ty jsou... zatím to nejrychlejší, co můžem. No tak to jo, no, zatím jich nemáme tolik toho, že jo. Parallax, multicore, lighting white, retro, tripicolor, tak, takhle jsem to chtěl, výborný. Či bychom udělali furt dolů. No to jo, a myslím, že si tam něco postavil, jako cestičko se dívám. A... no. No ty. A? A? Jo. Ale já jsem bych to nikdy nedovolil. Už samozřejmě. Piraňa!
Počkej, já to udělám tak, aby jsme teda to nehodili křivě. A ještě. Ano, to bude dobrý. Ježišmarja, tak člověk nemůže ani v klidu stavit. To si připadá, jak v tom Stardew Valley nám je furt točí netopejří. Netopejr, já rozhodně jsou muchy. Tam točí. Muchy? Teď mi zakladal, tam to utočilo muchy. Jo, tam něco pode mnou něco je. Já to teda dělám na dva, no, uvidíme, já doufám, že jsme teda správně. To počkej, Kavi, co s tím chci říct? Jak uvidíš úplně všechno, co děláme? To pozve v terárii, ne, nebo? Slávě, zlato je tu. Nebo jsem až za poobylem tu skrytou webkameru u Rexe, a co? Ha, ha, ha. Jako mlčel, ve. Bude, co? Co o čem to mluví? O čem to sakra? Žádná tady kamera zatím nebyla, co jsem se díval. O, co pak jsem to našel? Slime! Čekáme si, až to vyteče. Myslel ne, žádné dvojsmysly. Já to nemůžu. Žádné dvojsmysly. Počkej, co to není, ne? Matka je mrtvá. Je to tam, nevím. Au, dynamit. Nějaký potion. A našel jsem ten nápoj, který nás teleportuje dom. No ale ten jenom jde. Jak nápoj, není nápoj, to je přístroj. Přístroj, ale já jsem našel Recall Potion, teleport you home. Žvara do prdele, co to je? To je nějaký elemental. Jako fakt divnej. Elemental? Elemental, ty jsi mental, vole. Tak co by se nepomohlo to? Furt to funguje. To je dobrý. Vše by ne, tyjo. To se bude zneužívat. Erik! Erik se nemůže. Erik jak jo? No, heko může, ale... Nemůže, vole. Ale může. Může. Nemůže. Jak nebyl, jinak se už na streamu neobjevíš. Ooooooo! Oh! Šo? Ne, jenom trošku. Ne, ježiš, toto je, hele, můj bajom. Cože? No jo, jasný, no. Rozhodně tam nic nebylo. Žádná golden chestka, nic takovýho. A jo, tam je. Ježiš, jde na mě elementál! Rex, co děláš, tak si jde retardovaný, ježišmarja! Tak to dám, mě tady chcípnu, vole, kvůli tobě. A nechcípneš. Hrajem ping-pong. Hrajem ping-pong. Oh, neskutečný. No ale jako... No, já bych moc nechodil. Nic bych už se nepouštěl, protože na to nemáme zatím vybavení. No nemáme, no. Netopejr! Žmada, on se teleportuje. Cheater! Granit golem. Ježmarja, nic, já bych vlezl zpátky nahoru pomale. Jako mám... Prostě řekněme jak. Mám u sebe dva goldy. Rexy? Pocem, já tě něco ukážu. Nevýskuť. Kurva, pocem, pojď za mnou. Ne, ty pojď sem. Jej, no tak tady ti to ukážu, tady na mě vidíš krásně. Hello, rope. No, vidíš to. Ačka, to dělám jinak. Taky už se teleportuj. To jsem nechtěl. Kašlal tebe. Chtěl jsem ti jeden vyhodit, ale vzhledem k tomu, že to nejde, tak na tebe seru. Jo, jasně. A jsi zasraný. Rexy, prosím tě. Tak. Tak co orečka, kam ukládáme prachy? Tady, a už to vidím. No ani webku jenom nemá.
Tak. Ale neboj se, Kavi, žádnou webkameru nemám. To říkal. Tak. Už zase, netopíre. Co to je toto? Ježišmarja, pane bože, co to je? Co jsi to našel? Nějaká veverka, nějaká zmutovaná veverka. Zmutovaná veverka. Ah! On dává za 30! Jsem umřel. No mezi velmi prosím, je šoplost, je truhlý. Nemůžu, já jsem v ní moc zapasovaný. Chceš prosím mě... Ta truhla není zas tak malá. No ale já si to tady musím s tím pohrát nejdřív, než začnu něco dělat. No, ale tolik času. No, kaž na to. Ale nemáš vůbec zač? Je, tak. Odpoledne normálně, no, neskutečně. Máte rád, co? Jo, já dostám pro achievementy. Tak, ježišmarja, to zase, ježiš, to neumíte vůbec. Králiček. Ne králička, ježišmarja. Já má hlavu. No teď už nemá hlavu, a předtím měl hlavu. Tak, já mám nějaký roub, tak já to zkusím rozšířit. A mimo dělat nějaký tenhle. Ale bomba. Dá se to vycraftit jenom tak? Dá se to vycraftit jenom tak. Ježiši, to je fakt hovado, je tady 6. O čem to mluvíš? Prikopošnu. No však právě. Jsi fakt. No ale pro tebe není dobrý ani jeden, člověče. Skončil no, respektive, si. A každý jeden je pro tebe až moc dobrý. Skončil tak, si, právě. Prostě. Ne, já jsem měl u sebe dva, ale mě to nešlo nějak rozdělit. Rozdělili se to pravým tlačítkem. No, vidíš to, díky, že jsi mi to řekl. No, příště ti nějaký vyhodím, neboj se. No, jasně, už to vidím. Možná mi přestane fungovat pravý tlačítko. A co? Jo. Ty červ! Má co to je? Tam bylo něco zeleného. Nějaký Jožin z bažín. Tady chce Iron Pickaxe. Tady ho má. Já. Nech si nebuď hajzl. Ti tam venku, vyhozený. No tak když jsem dole. No tak to bylo. Výborný. To pokračuje velice dobře. Tak. Není to pejde zas. Já, tak jsi normální, se mám mohu umřít. A výborný, to, to ještě rozšíříme to lano. Kurva. Nadavej. Torčka, vole. Jo, máme, jde se do červeného týmu. Do červeného týmu. Ten nápad vlastně. Ten nápad vlastně. Aspoň se najdem, no. A tady jsem byl vlastně. A nope. Dáme si tam hlínu. To je fakt hlína. Tak. A když použijete shift a pravý tlačítko je levý. Tak vám to, ta věc, na kterou míříte, vám to hodí do bedny, jo? Na to už jsem přišel. Hele, tady se valili jenom tak dva goldy. No dva goldy, já jsem umřel, že jo? Proč to děláš? Bude teď nějaký idiot, mě hodí potion. Já. Proč to děláš, když se zabíjíš jenom tak jako? Necháváš za sebou dva goldy? Ne, fakt blbec. Neskutečný, co kdyby se nepotřebovali? S tebou hrát, Rexy, to je fakt peklo. Rexy, nebo vyražený.
Ježmarja, co to bylo? Ahoj! Jak jsi udělal? No, jako já jsem kvůli, víš? On si dal wormhole potion. Jo, ty se takhle cheatuješ, jo? No tak, šmary, já ti tu vždycky, vole. Tak to já vždy vím, ale aspoň na tom streamu bys to mohl nechat. Ty streamuješ? Zákaž já tebe. Jak to tu? Výborně. Mám lustr. Máš lustr? Gratuluju. No, tebe taky. Něco je, co pak to je? Mará, on to padá. Ježišmará. Bacha, nějaký elementál. To je hnus, tyma, co to je? No nevím, to tady předtím nebylo. To by tam furt dělat nějaký aktualizace normálně. No vypadá to tak. Ach jo. Je to normální. Já nevím. Aj. Další co cheatuje, nehorázný, fakt nehorázný. Tak jak si cheatuje vždycky, ne? Žer. Dík. To je bacha, nepopadá. Au! Ajzel. Čekej, ne, jo dobrý, už jsem musel chytit. Já, když to odkupá, to na mě spadne, seru na to. Au! 82 health, to není moc. Radar! Kdo tam něco odbouchl, slyšel jsem to. A zas. Udel. Tak já tady makám na cestičce a vy si tam házíte bombičky. No. To je neskutečný. Nic tam nebylo. O, skoro. Tak. Ale probě. To jsem nechtěl. Jak se dostanu nahoru? Chlapci, máte u sebe nějaké ne. Lano? Ne. Mohli bys to lehce rozšířit? Ne. Mám 15, no. Co si mám udělat? No jak jsem ho stavil, že bych ho potřeboval trošičku rozšířit až dolů. Dobře, já ti potom platám pompu jdu. Jo, potom, díky. Ještě vydržíš, ne? Jsi tvrdý. Jo. To šklapne. No, já to udělám jinak. Ehehehe. Neběž pryč! Mehehehe. No to nejde, tam je houba. Je voda! No, skacíme houby. Metis tam našel, neskutečný. Máš tady Abigail někde? Abigail, ne, malu já. Tak. Já myslím, že jsem v klidu, takže já můžu tady počkat. Počkej si. Ok. Co to je? Gold. To jsem viděl nějaký ty golemy velký, se mi ho zalíbí. Šmarja, ti netopejři. Už něco sežrát, bych si úplně healthy. Hobičky můžeš jíst. Hobičky můžeš. 15 healthu. A svítící hobičky. To asi taky, sežrát to všecko. A? A. Když tak mě se žereš... Některý ti dávají manu, některý ti dávají healthy, já teď nejde. Co to mám všechno? Svítící obička mi nejde sněst. Bohužel, umřeš. Tak dík, no. Dobře. Já fakt nic nemám, co bych tady mohl sežrat. No, to je málo. Já mám nějaký health poušny. Health poušny. Tak jako... Když už budeš doplňovat ten drop, tak bys měl nějaký mal nějaký hodí, ne? Jo, to... Kukni. Jako, vzhledem k tvé vlídnosti jsem během té doby, co tady s tebou mluvím o tom, že bys mě to tady mohl něco udělat pro mě, tak už jsem se zregeneroval zpátky na plný healthy, takže díky moc, mysl zne. Vážím si tvé... Vážím si tvé ochoty. Že není znáš normálně, vidíš? A takhle je to týmová hra prostě. Počkej, až se ten druhý udělá. Až si udělal. Okej. Až si udělal, jenom prostě tak. Dobře. A kurňa, help. No jde ti to, Rexy, jde ti to, vidíš. Ty se bylo krásně Rexovi normálně.
Co jsi jen tak krásně pohla? Protože jsi udělal, nic neudělal, hejsele. Já jsem tě podporoval. Proč já s váma hraju, kurva, vůbec? Hej, proč já hraju s váma? Potřebuješ furt to lano, nepotřebuješ, no vidíš. No teďka už vidíš, že už jsi se dostal nahoru, že jo? No vidíš, no, tak vidíš, no, zadostuji s mojí pomocí dokonce. No i s tvojí pomocí, co jsi udělal, prosím tě? Pověděl, co jsi s tebou. Jo, to mi má pomáhat. Tak pojď asi lidi chodit k psychiatrovi. To je co? Vypovídat a pomůže jim to, no. No ano, ale on jim poradí třeba nějaký modro do života, ty mě tady akorát zhazuješ a nepomáháš mi. Ty chcem ti pomoct. Ne. Pak krapí. Ježiši! Tak jsi zemřel, Spray. Tak vážně. Kdyby jsi nevšiml, nebo. Pastička. Na myši? Já jsi mi říkal, že ten se rána jíš. Sakra. Ne, výborný. Mám tady nějaký nový blok? No, neskutečně nějaký materiál. Ukaž to, ukaž to. Granit? To už tam bylo, ne? To už tam bylo. No, no, tak, byl jsem to tam. Já byl ten. Viděl jsem, tak kde měl taky takovou texturu. Čeká, já se podívat. To tady někdo bluje, vole, si žiš taky. No mít si ne. No prasata nebo něco. Ale to nebude, nebude moc extra dobrý materiál, když hodím tolik tady. Tak škoda no. No to asi ne no, ale. No to je jak ustavit ten materiál. A jo, ty žu, já to vysrčím. Myslím, že to je něco zásný, ale to by vycraftit nějaký hory dolí. Hory dolí, ve. Ale spíš to... A další roub, co bude hodit? Ale spíš než to, tak to vypadá, že jako jsme se dostali možná někam, kam jsme se dostat neměli. No tak, spadl, to je taková tvá místnost tam. No jo, on je ten mentál. Ta elementál jsem chtěl říct. On mě zabije. Tak jo. Nemůžeš. Co když zraníš jeho city nebo tak? On má city. Aha, vlastně. Skončil si, vlastně. Tak promiň Rex, já jsem se zase nevědomil, když to tak vypadalo. Den. Hrajeme na lokálním serveru, takže jsme tady zatím jenom my tři. A myslím, že ani další zvat nebudem, takže... Proč ne? Bohužel. Že by se někoho pozvali. Že by mohli jsme třeba. To je zajímavá myšlenka. No jo, když se sem někdo připojí a bude už mít postavu a pak nám to začne odbouchne. To si děláš prčo, říkám, že se dostal. A to se asi nestane. Tě obsidian. To se nestane, toho, ale můžeš si vybrat postavu, že jo. Grany, no ty vole. To je Rexy, Rexy, já jsem si to vzal a podíval jsem se a přečetl jsem si, že to je granit. Jak to kurva může být obsidian? Nemáš slov, co? Asi se teďko přišel, že jo. A asi nebudem Cicilka, ale vzhledem k tomu, že ty si tady, že jo, my taky máme tady určitý postavy, které už máme rozehráty z dřívějších dob, který jsou tak nějak namaxovaný a my tohle chceme hrát vyloženě od začátku, takže... Nebo respektive to hraje úplně od začátku, proto máme ty nový postavy a všechno. Ty vole, tady je, co to je? Slimák! No víš se tuto nahoře, co to je spadlo? Šnek nějaký, nevím co to je spadlo. Au. To je nějaký mother slime. Yeah, já chcípnu! Já chcípnu! Rex si zachraň mě! Počínal si, medic! Kde ten teleportavící kurva? Já ho nemám, já jsem ho strčil do bedný. Tady už jsou pryč. Do prdele. Rexy! Já jsem strčil do bedny ten teleportující potion. No. No. Nemáš nějaké u sebe? Myslel, ne. Ty jsi nahoře?
Jo, mentál! Dobře. Alp? Máš 46 hltů, tak nemachruji, že umíráš. Jo, jasně, jasně, jak se kurva používá ten teleportující na ty přátelé. Musíš kliknout na velký mopě. Velký mopě, aha. Když dáš escape, tak to. Dělej! Ježišmarja, tak nikdy mi sazná. Ok, no tak. Jsi měl říct, že se teleportuješ, že teď jsem Enterprise, vole, že mi poslal, že hrát na palubu, tak jsem jako ne... Víjá, no, tak nevadí. Nahoře seš, tak si nevím. Já ti moc krát děkuju, vole. Nahoře seš. Jo, a co ty naše prachy, že jo? Ty se budu cestou. Je, to je ten host postovce, jsem zapomněl. Neskutečný, hodně neskutečný. Ale ty, hečky tu. Ale to je. Ti ukážu. Co mi ukážeš? Pěknou věc. Já to možná ani nechci vidět. A jo. Jaký cel? Moc pěkný, Rexy, moc pěkný. To jsi jako vycraftil, nebo? Složil ve zlatý bedně. Ve zlatý bedně? To je malina. Kde máš malinu? Rexy. V ruce v energetiáku. V energetiáku. Dostaneš toho rakovinu. Víš, že to způsobuje rakovinu, Rexy? No, tak pak se ne z vás. No ne, to je nevím. Ale Ciculda nevím, no, ale já přemýšlím, jako, že by se mohli udělat něco takové jako s divákama, ale musel by si vzít teda jakoby nový postavy, no. No, a musel by dát nojty. To ne, vele. A... Kdyby byl donej, tak ty se je dostane po Zegan na Zrexy. A co? Ty jsi udělal na žilu, jo. Co? No úplně dolů ne. Je to úplně dole? Tak. Jo, se taky dobrý, už se chytil. Počkej, já se podívám. A tak možná jo. Není. Jo je? Jo, taky mixovaný. No já tam mám, že jo, já tam mám buď to klasické lano, nebo z těch pavučích vláken. Uři! A bude na... to nechcu. Čekaj, já bych potřeboval něco na healthy. Máme tady něco takového? Nebo to máte všechno u sebe? Mám to já, no, máš pravdu. Já vím, že mám pravdu. Já tě potom podpořím klidně jako. Já jo, zase nějak psychicky. No jaké co je? Nepotřebuju, tohle si nechám. Co tam máš? Co? Ty health potiony. A? Asi vem. A kurde, já umřu. Ne, neumřej. Ne. A, dobrý, už dýchám. Takže já toho vodu hodím k tobě. Nevadí ti to? Nevadí, já si myslím. Jo. Teďka tady mám nějaké... Teďka je tady něco takového... A dynamit si mohl nechat. Co dynamit? Dynamit, no. To je fakt nezajímavé na healthy, je to možné? Tak. Ale... Je, mám tady ten mísl znovu v klacek. Tady jo. Klacek. No, ten teda nic stajal, to je ta pravda. Pláne. Ale teda já mám silnější meč, takže já myslím, že je dobrý. No, ale on je zase delší. Jaký máš nějaký silverovej? No.
Tak co myslíte, chlapci, že by se udělali play s divákama? Počkej. Je to tvůj stream. Já to nevím. Jo. To před tou džungli, pochom se najít. Jurjo, vole. Do prdelka se to zase dostal. Jo, ale nepadej sem hlavně. Ty mané, on kouzlí něco! No, tak dobrý. Umřeš. Musíte mi pomoct. Jde po mě velká... No, skoč se, to zvládej, drž se. Skoč sem dolů, ale umřeš. Skoč se, zavadíš. Čuráci, vole. Hele, hele, bedna. Neskutečný. Nebedna. Drž ten klacek pořádně a co dále. Dobrý. No, je Renfurt. Čivej se plo. Tak my v tomhle budeme pokračovat, ne? Tady v tohle srdce. Třeba zase za týden. Den? Za týden. Hmm. Kdyby to nějaký speciální vždycky jednou za měsíc. To bylo chlapy, jo, jednou za měsíc, jasně. To nemůžeš furt jednu toto spát furt dokola jen. Mám to se ani bavit. Ano! To pak bude zábavnější. Leda, aby jsem to hrál přes týden. Prostě nemáš tady. Ale to je nápad, chlapci, jo, to je dobrý nápad, budeme to střídat. Já tam budu mezi tím nahrávat tady valí a mezi tím budeme mít terárku. Teď jsem to vymyslel, takže se připravte. Jej, pojď sem, Lado. Vrcha, kousek si vrcha. Takže bohužel si Culdo. No, medic, jde po tobě mental, Rexy. A prčic. Já jsem tě taky podpořil. Když jsi medic, proč jsi mě zabil? Proč jsi nechal zabít? Kde je medic? No ty? Já nejsem medic. Kde jsi medic? Battlefield jsem medic, ale tady nejsem medic. A dám si health potion, no a mám plný zdraví, neskutečný. Jo, takové, boj, je, hajzl, vole, neskutečný. Já mám tak vidíte umírat, furt. Já nevím, jestli to s váma budu hrát. Já nevím. Ježíš, jak se za to... Jak to se chytil odbý už? Musíš, jo. Proč prosím vidíte, že takový materiál to nezřekni, jo? Já nevím, jestli se líbí. Čemu ti nebude takový materiál, je to hnusný. Mně se to líbí, co pak postavíme nějaký patrok. Ani to nedržíš v sobě teplo, prosím tě, jak by se izval dům, tak je to bezbytečné. Ryba, to tady spadla, chvílou. Ryba, já mám tři a ty prostě nemáš nějaké tahle potion. No tak jako mám, no. Jo? No. To je moc pěkný, že máš. A. Jak to vyhazuje? Jo, děkuji. Ho. Jo. Je to se mohlo padat, jo. Marble block, co to je? Kurva, nekecej. Bedna! O, beru dom, všechno. Koho, ten block, to není možný. Je to mám dokonce dveře, můžem běhn. Čekej, jak se zase aktivovalo. Rytíř. Tady už. Rytíř. Ah! Rytíř hází svý klacky! A ti pomůžu. No děkuju. Taky velké snad. Dostal jsem javelin na prej. Můžem se střelovat v slušný cíle. Tak jdem na to. Mohl být javelně, že to není vzduší, jo? Já to zapozený. Nebo ne? Díky, co jsi to za follow? Já nevím teďka. Asi máš pravdu, já taky nevím. Je to možný. Já se podívám. Podívej. Už to funguje. Aby se tím něco stalo, když hrajem terárku a byla by nějaká informace o vojenském vybavení. Je to protitankový, takže bohužel. No tak těsně vedle, ne? Když vidíme tanka, tak ho můžeme zabít. Můžeme zabít tanka. Ale. Už má dál, no? Silver. Dobrý. Tak. Tady je skyně. Pak to máme, jaký to kód,
Čekaj, já si mám tady kouzlo vlastně. Recall, jasně, invisibility. Ty dveře chcem vlastně. Water walking, flame arrow. Nějaký ten gold bar. O, to už mám. Ok, tak lidi se nemohli rychle umřou. Vypadal jsem, volal jsem dveře, máme dveře. Boom! Nic tam nebylo. Já jsem rozhodně nic nevzal a žádná zlatá čestka nebo tak, nic. Ale pod tím nějaká jeskyně. Kávy to nemůže říkat. A to je dobrý, mysl, jsem vlastně nemá zapleče, takže. To se mi uráží. Jež počkej, já musím zavřít dveře. Žmará, netopi říct, co lítaj pod vodou. Vážně. No ano. Žmará, nemři, tak. Co kde jste, tyjo? Doma. No ano. Jde ty. Kavi, my to říkáme správně. Zabijem tanka. Ježmarja, to je nějaká pastička nebo co? Je tam pastička. Tak. Ježiš, další jeskyně, ale... Nějaký ty goldbary. Gold, ty goldy už má taky celkem dost. No. Hmm. Věřím. Ty jsi to... Aho, sakra, do prdele. Tak. Když tak mě upozorněte, kdyby náhodou, když mi dávají lidi follow, tak mě to občas nepřeskočí jakoby jméno, co je napsaný dole. A to je z důvodu, že já tady musím ještě k tomu poště jednu takovou aplikačku, která mi to přepisuje automaticky. A já to občas opomenu, a ono to občas to tam zůstane to jméno, ale není to rozhodně něco takového, jako že by to nepřepisoval, ono to pouze. Málo. Není zaplé. Jo. Yeah. No, ona nevští vám věřit normálně. Proč jsi mě nevěřil? Máš tomu nějaký důvod? No, tak víš, co ty lžeš. Já lžu? Já posled, prosím tě. No, já ti to nechci když tak jako říkat, víš, jako. Já, samozřejmě. Jsi vědom čeho, že? Já vůbec nevím, co to mluvíš. Ať to mám připomínat. Ale mám, začal jsem srdce. A 120 health tu mám, myslím. No, už dávro. Ne, že bys se rozdělil. Ne, že bys dal kamarádovi. Ty to prostě si vezmeš. Ne? Lavo. Dobře, no, si budu pamatovat. Kamarádi nejsme, ne? Přece. Ne? Dobře, no. To zdá, že nejsme. Nebo jsme? Já nevím. U lávy ne. Musím se někdo asi zeptat. A tady jsem pokračoval. Šmará, slimeové všude. Taky tady mám jedno velký. Slima? Nebo... No, to taky. A, to je další socha. By se mohla vzít. Tak. Jsi pevně na zemi. Jo. Jsi pevně na zemi. Výborný. Krásný teleport! To jsi ale neskutečný farbot. Ale fakt, že jsi zpomohl. Můžu poskočit. Já to mám taky. Já mám teda to, já mám, že se můžu odrážet od zdí. Mám teda ještě jednu. Takže ty to mám. Já mám cloud in the bottle, no a co? Mám tak. Kachna! Cloud. Slyšíš ty taky gaulezy? Asi něco. Neslyším, kachnu. Ale málo.
Misas ne. Já tu nejsem. Misas ne. Já tu nejsem. No krom toho, že se utopíš asi na chvilku. Bys mohl taky třeba kopat. Prostě tě asi stačí zapnout ten twister. Ne, furt nevím, jak se jmenuješ. Jo, aha, no. No sice tu, le, tu přezdívku už používám leta, ale vlastně lehce zapomenu. A do prdele. Co zdaš, Rexy? Tak jak vždycky, no víš. Oh, help, help, já umřu, já umřu. Jsi nějak úplně hluboko, no tak. Do prčic. Granit elementál, no Rexy. Mentál mě zabil. Počkej, než toto, než to prokopnu. Šajze. Šajze. Parkuješ tak tam, ty jsi. No. Že mě teď pošli musel dát do nějaký jiný bedny, to je fakt není možný. Tak, nádhera. Neproskoumaná jeskýňka. Tam je zlato. Já ho vidím. Vykopej ho. Jdu svítit. Ale solové. Máš srdce, vem si ho asi chceš. Aha, jo, vemu. Mám jenom stovku, víš. Co vem teda. To tady nechám. Až na 120, že jo? Musíme. Jsi furt nestěžoval z babičce, ti zvedám. Ne, co, co prosím? To diváku nebo kdo si tam... Kavej mu si pouze vyjadřuju svoje emoce, víš? To je podobno na Minecraftu. Co jako... Ne, to je Terrarie. Jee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 e
No podobná, ježišmarja. No, jakož to bylo dřív než Minecraft, tak ne. Když tam furt netopí. Tak jako do jisté míry. No máš ty bloky, ať těžíš, no akorát tady je to spíš zaměřený víceméně na to těžení těch minerálů a materiálů různých, takže. A máš tady mnohem víc potvor, bossů. Všeho, v podstatě tady to máš víc, no. Jo. Jaká, já jsem nic neslíbil, vole. Rozhodně ne Minecraft. Minecraft ani náhodou. Já jsem pouze řekl, že možná, ale čistě teoreticky možná, by mohla padnout nějaká mapka na Minecraft. Rozhodně ne čistý Minecraft, ale nějaká ta adventure mapka, jak jsme rávali. No. A je něco takového jakožto. No. A. No. Je, to jsou oči. No, to je od... Ježišmarja! Luku, prostě posaď kurně dovnitř. Idiot, the fuck. Je to idiot, vole, zabil vlastního otce. Potom měl incest, vole, svojí sestrou, vole. Neměl, skoro. Skoro, vole, tak co víš, tak nějakým, vole, určitě bude nějaký prequel mezi tím, prequel. Speciálek, kde to určitě něco měl, vole. Jen to nechtěli tam dát, prostě, to film. Špatně. Pak se někde ztratil, vole, museli ho hledat na pleti, výborně, jste se spolu celou sedmičkou, buďme doma. To má moc čistek, ne? To máme. No, tak já nevím. Potřebujeme spoustu jako... prostoru, aby každý mohl čistit. Chtěl bych to jako rozstřídit, ale chtěl se mi to dělat. No já už jsem třídil. Tak to rozstřídí ještě jedno. Ne, Rexy! Ne. Rexy! Ne. Ale já tam musím taky uklidit ten bordel, tady mám trapku. Jasně. Tak, jaký mám udělat meče? Asi ten nejsilnější, že jo? A vycrafti si jojo. Jojo říkáš? Iron 8. Ty vole, ven si jde s petlistánkem nebo co? No. Star in the jo, a, jo, to vím. Sice to je vlastně dobré, hodně dobrá zbraň, to jo. A z čeho se kraftí? Nevím. To je málo, Rexy! To je moc málo! Mushroom wall, takový věcičky co tady máme. Mushroom platform. Ale, nevidím, možná jsem špatně. Hele, co mám vykraftit? Mám na jednu věc ze zlata.
Jo, ale překročíte všechno zlato, co máte u sebe. Já jsem to hrval všechno do bedny. Ježišmarja. Dráty a dřevo. Do tý zlatý se to dávalo všechno. Vykraftí dráty a dřevo. Dá dřevo kraftit nemusíš, ale dráty aspoň. No, to mi udělal z čeho, jako? Ze železa, máš železo. Já mám všechno. No tak mi dej železo a já z toho vykraftím dráty. Nevím, co udělat ze zlatá Rexy. Děkuju. Kolik máš jenom udělat na stroj? Mám, co? 12. Mám na jeden krumpáč. Nebo jednu sekeru, nebo... A nemůžu vám dát, no... No, a budu, že můžu vám dát můj silver. No hoští, já mám 21 zlata, tak co z toho vykraftíme? Můžeš dát nějaký meč. Krupa, 11, 13. Tak je tady dobrý nějaký melee zbraň, protože ten sám meč se vstávají, co není extra. Dobrý jsou až ty od obsidianu nebo z diamantu, co do, ty hodně silný. Tak to se vyplatí ze zlata udělat. Netuším. Kromě hodinek. Ty no, krumpáč, protože budeš moc kopat už obsidian. Že bych tě poslechnul. Já nevím, no, chceš to... Já máme goldovej. Chceš to prostě udělat? Chceš je potřebujeme goldovej, abychom mohli udělat ten další materiál. Já tady jojo nevidím. Ciculdo. Hledej něco kulatýho. Dráty mám, chain. Nebo... Gamle si, vem si to. Jako dárek. Co jsi mi to udělal? A jo, to dík. Co bude hodit? No, bude no. Čeká, bych ještě mohl něco uklidit, jsme u toho. Granit. A tu asi nechám. Ten bordel nějakej. A mezi, určitě chceš do dolů tečko. Proč chci do dolů? Věř mi, proč chceš? Proč tu jdi do dolů? Tam mi to řekni. Chci? Ne, prostě... prostě, vole, tam chceš, vole! A jo, no tak... Těsně vedle, no, tak nic. A i tak dík, Ciculdo. Těsně vedle. 10 wood a 20 cobweb. No mám 15 cobweb a 20 woodů jako mám dost, no takže tak pojď. Co je? Díkám, na stranu. Víš co, počkej, co to budeš provádět? Ukaž mi to, show me. Ne, to je překvapení. Žádný překvapení, já nemám rád překvapení. To pak jenom očekáváš něco úžasného a pak je to nakonec nějaká sračka. Ne. Proto nesláš Vánoce. Hej, vypadí. Ne, honem. Ne, vypadí. Dobře, já odejdu, jestli tady je postavený velký, tmavý. No to je jedno. Dobrý, už jsme se zbavili. Ne! Vypadí. Už je mi to jasný, Rex, už je mi všechno jasný. To tam ani nebylo, ne, ty písmena. Ne. Ale můžeš. No, tak už jsem dole. No, tak já hodu. Tak. Tak, čekaj, jo, do tý bedny, jo. Do tý plnější. Gabelaz. Neskutečně. Já nemám žádný že... Jožiš, nemáš žádný zlato, aha. Nemáte žádný zlato? To je blbolo. Já mám zlata dost. Já jsem tam rval nějaký. No. Už to žádný není. To se mi chtěl, jak se líbit. Dynamit. Myslel ne. Co se říkal? Pak je to zlato! Já nevím. Takový kleptomán, ne? Ne? Plak? Neskutečný. To není možný. A to asi foká. Tady chtěl vyfouká. Ne.
Jo, tak. Já to bych to chtěl vidět. To je taky ten vodopád. Ty! Je vedle. Něco? Ježimarja, to asi udělat málo širokou. A tak nelítej podle toho, podle té díry, že jo, jeď podle toho lana. No, vlastně, bude to třikrát pomalejší, jasně. Není to třikrát pomalejší, když jedeš dolů po laně, tak je to stejně rychle, jako kdyby spadal. Ani ne. Prosím tě, věř mi. Jako nej ho bejt, on nechce prostě poradit, chce prostě umírat, tak nerva. No, jo, no. Jo, vodu jsme měli vzít. Ježíši Maria, jsem elementálitu. Ježíši Maria, já tě nechci. Zase něco našel. Ne, ne, nic. Help. Pomůžu ti, jsi daleko. No prdele, já jsem nechci. Kolik máš tu misozne? 120. No tak. Yeah! No tak. Ano. Tam je nějaká nahá ženská, vole. Co? Tak jdem na ňu. Tam je nějaká nahá ženská u láví. Co? Hej, nejde to NPCčko. Jmenuje se Lost Girl. Jo. To je NPCčko. Jo, ona mě kouše! Ne, jo? Ona to má ráda tvrdě. To je tvrdá. A celá vrchá normálně. Počkej, tam nahází. Bacha, nechci prš, jmenuji. Dobrý. Proč si útočuje ty blbé? Ty to bylo... Friendly NPCčko. Nebylo, já jsem skočil do vody a ona na mě začala útočit. Tak to nimpomáhá. No, že si... Jak, já jsem musel vidět, že si do ní bouchl. Ale hovno. A jmenoval se Lost Girl, než jsem na ní skočil. No to... Bravo, to je friendly NPCčko. No, právě. Než ani skočil, znovu to je tím. Fak prasák si. No, opravdu se leklo. Já na ní nemůžu skákat. No nemůžeš, hlavně ne z vrchu. Tak jsi ten krystal nebo ne? Prosím tě. Já jdu pryč, já fakt tam si končím, já jdu pryč, to já se jdu. Fakt, jo. Ale on se nemůže vyhodit, to je ten problém. Ježíš, já jsem, a to jde, ne? To se zase nedá vyhozovat. Jak vím teda. Ale já vím, že kobe jsou pavučiny, já to budu brát. Já jsem jasně strčil na hřebe do doby, takže ani několik jich tam je. Jo, a mince navedl taky do ty zlatý česky, jo? No, jako bych to neříkal, tyjo. Řekl si, kolik je nahoře kobe webu? To já ti můžu dát lano. Kob web chcu! 15. Mám 30. Aha, no tak... Proč já se vůbec snažím? Nahoře je 15. Jo, já už nějaké mám. Ještě když mi hodí misa, tam dík. Čo je to koní? Ore. Ore nám je křičí. A já tady nekřičím. Neeej, vůbec. No moc pěkný. Zbíte. Ruku se tam. Ale tady chybí ti tam play, Rexy. A jak pěkný. Napřed chce tady zase nějakou slečnu. Skočí na něj. Já jsem nechci. Tady nechá samotnýho. Já jsem nechci. 9 dymy. Jo, tak jako máš dává víc teda. Co? 4% critical chance, to je na stejno. A to jojo dřevěný. Jojo. Je to na dálku. No tak více méně no. Tak pojď a zabij to. On to ještě feature, že pokud zautočíš, tak on to chvíli zůstane. Jo, se si to všimnu. Se nebude se protáčet. Tak. Ukoce. To hodně umírali teda. Už k vám jedu, chlapci. No, proč jste neudělali schody? Tak, kde si myslel ne? No se tam dole, jak máš ten infomanku. Jo, tohle je ta infomanka. Tak pojď. Můžu zabít. A jo, takhle to funguje, tak to je dobrý. Je! Wow! Wow! No, protože mě útočila. Tak mě na tebe neútočil. Tak já ho tady takhle překvapím, ona mě zautočí. No. Asi nemám.
Asi to nemá ráda, to takový. Nemá ráda překvapení, no tak to asi na moc klapat nebude. Nečemu se směješ? Co, já se zasiju. Já mi se zamadilo, že se ženský brání, že je to zvyklý, ne? No jo, na pepřák, než tě lačím látí, dole. Jeeeee, tady je. Žmarja, nech se ono mě to prásaduje. Jo, tam je láva! A bylo něco z těch vůbec tam, ale? Je tam v čestě, tam těm je láva, která mi zabila. Já jsem to zpomněl, já neútočím. Je na mno tady ta voda, myslím. No jo, ona má 300 healthů, tak to nevím, jestli ho zabiju. Máme čas. Počkej, já to dám jinak. Žer! Bum! No neskutečný! Dostal se achievement! Help. Deliver for co to je? Co jsem to... Láva, bacha. Já jsem něco dostal! Tak to jo. Co je? Čím se směš? Čím se směš? Queen statue! Čím se směš? Jen tak. No jen tak, bro. Jsi říct cobblestone, já nevím, co je cobblestone. Já bych jeho potřebuji cobblestone. Baká voda! Počkej, tady musím dělat to. Počkej, já tady jsem byl koparul ještě. Počkej, co jsem to našel? Ty jo, to si děláš, proč potřebuješ ještě co rychlejšího, ještě to ty krumpač, jako vážně jo. To fakt jiným dělat ze srandu. Ach jo, takže. A jo, takže to stačí inventářů. Tak napíš Minecraft Wiki a řekni, co potřebuje. Myslel ne, ty máš jo ten detektor na ty nepřátele. No. Píše ti to vpravo nahoře. Jo. A nemáš tam náhodou teďka ještě aj gold, nemáš tam nějaký gold náhodou? No. No výbory. Co? Mně z té infomanky vypadl metal detektor. Jo. Takže to mělo být pro všechny, ne? No však říkám, protože jsem se ptal myslel, jestli to náhodou nevidí. Já to nevidím, jo, to si musíme být blízko u sebe asi. Pro někdy Jop. Nad náma. God pickaxe. Co zase nevidím? Finger. Tam je to nějaká šipka a míří nahoru. Jo. Ty tak dobře těžíš normálně, to je to tak, ne? Prosím tě, až bych třeba pomohl nebo tak? Tak promiň, no, jsem si to nechtěl play, to je práce. No tak samozřejmě. Hellstone. Obsidian je z 65. Jej, co mi útočí zase. Čekaj, ještě kousek. Ježiši! Tak něco se dá vykroštit, jo. Jednodušší to platinu. Platinové plysavé, to je málo. 3,65. Tungsten pickaxe, to je co? Jako já fakt doufám, že ta šipečka ukazuje směr, že to není jenom tak jako ikona. Já to tam nahoře vidím, tak tam prostě tě skákej. No to je silver. 60. Ale ještě tam něco, bojíš se. Já se bojím. Bojíš se. Prostě furt skákej. No. Ježiš, to zase... Ježiš, já je fakt zabiju, fakt ty. Tak. Nesu to, já nějak šprajcel nebo co. Nepromazal. Dej mi. No teďka už se to změnilo, čest detected nearby. A zase je šipka nahoru. Tady vidím jako svíň. A to není zlato. Bože, ale je to svíňa. No je to svíňa, ale není to zlato. No ale nepotřebuješ zlato, nám stačí zase si tento pas, co máme. Nic, zase jdu. Bacha na healthy. No to prý. Já to nebudu dělat. Sva nepočítej další. Jem, zítra bude staré valí, no, tak... No to zítra, to bude. Tak v pondělí, to bude pondělí, jak v úterý jdem na terárko. V úterý? Jo. Yeah. Tak to nevím teda. Jak nevíš? Takhle to úterý příští měsíc. Jak příští měsíc? To je za dlouho. No příští měsíc, srpen 2018.
2018. Oh. Tak to tak. Nebude za měsíc, ale. Takže demony, ty z čeho? Co někdo zase po mě utočí, nebo co? Demonite z Demonite Oro, a Demonite Oro je... Z čeho? Jojo, Cicul, díky za info. Potřebujeme zabít tam toho bosáčka, ne? Rexy. Jaký bosáčka? No v tom taky tom vole, ten biomu rozpadající sem, ty korozí. Potřebujeme. Já myslím, že potřebujeme. A my jsme terárko teda jenom pro doplnění hráli celkem dost, co s tím, že už jsme to dokončili snad dvakrát, třikrát, celkově jakože jsme zabili všechny bossy. A teďka vlastně, že jo, to zase jsme to tak, jak dlouho se to je hráli? Rok? Jo. No. A mezi tím samozřejmě zase vyšly další updaty, takže... Asi tak. Aha. To my potřebujeme? No co je, dívej na to, jaký kamínek. Ok, jak vypadá? Sera, ne. Co si? To je málo. To je nějaký krumpáč, který má rychlost 65, aspoň jeden. A nejbližší, co tady má 65 rychlost, je... Kdy zase je? Nightmare Pickaxe. Dobrý, abych tam měl rozšířit to lano. Tam je láva! Takže... No a tam právě potřebujeme ten lepší krumpáč, aby se tam mohli těžit ten obsidian. No, a my potřebujeme Nightmare Pickaxe. A Nightmare Pickaxe... On zmizel. No, na to potřebujeme... Demonite Bar. A Shadow Scale. A ten Demonite Bar je z... Už se otoč. Přes Demonite hru a ten Demonite Bar padá z velkých bossů. No, to říkám. Takže... Velký boss, jako třeba... Ta velká dlouhá dice. Ten čer, myslím. No, voko, vole, ostatní. Nebo to velký voku. Velký, no, na to voku bychom potřebovali zbraně. Největší problém. No, lepší by byl ten Eater of Wars, ale to bychom musel hodně nízko. No lepší ten... I toho Ward, no toho potřebuje jenom být jenom nízko jenom. Tak si postavíš plošinu, ne? S tím okem. No jo, ještě funguje. No, no by to fungovalo. No ale jsem lepší furt je střílení. No to nezničíš, ne obsidian. A ticho buď. No to potřebuješ... No to potřebuješ 65 až ten Nightmare. No jde, hele, se utopí, neutopí, tak nic. Jo, jasně, slám se utopí. Tady se myslím netopil žádný ty mobové, co jsou tady. No, my jo, že jo. Tak, my můžeme, my se nejrátí, jo. No, ale to je hardcore, že jo. Je, to je na hovno. Co to je tamhle jojo? Broken Rally. To jsi vyhodil ty? Nevyhodil jsem jojo. Tam bylo, tam je jojo. Kde bylo jojo? Tamhle, napravo. Jinak jako se... Broken, really? Aha. Aha. Interesantní. Počkej, já tam jdu tu vodu. Prčí, jsem ho stekl dolů. Počkej, já mám lezi. No. Plán. Ty máš plán. Jo, no, musím tam dát tu vodu. Tak, ještě tu ten jeden blok. Ach, kurva. Tak. Ne, tady nikdo je poslouchat. Tak, zkus to, jo. Musíš držet. Ej, díky. Tričkař. Kolik ti dává damage? To je rozbitý, takže to mám 10 damage, ale mám tam hodně minusy na tom. A jo.
Díky Cicudo za info, každopádně my, když už tak si něco zjistíme, jako tady nemusí vyloženě vypisovat, jak ty bossy budeme porážet, nebo tak, vzhledem k tomu, že jsme fakt vyloženě na začátku a jsme rádi, že tam máme vůbec iron věci. Je, vyčtem lávo. Já pošetuju se v odnosi. Cože mi se zne? No, říkáš, že iron věci, já mám zlatý věci. No jo, protože ty vole, protože ty jdeš, podíváš se do Česku, vidíš zlato, hele zlato vole, a musíš si teďka něco kraftit, vole. Tak jasný, ne. Nezajímá, kdo to natěží, jak se tam to zlato vzal. Ty hodba, kytění pro mě. No a kraj, že to natěží všechno já, kde. To je nerejpejte. Jasný, prosím. Neuznám. A dostal se nápad. Ježišmane. Nebojte se ničeho, možná to bude bolet jenom lehce. Tak já dostaně od tebe dál. To jsem zrovna nechtěl, a budem považovat jako že jo. Tak. Jo, yeah. Skoro. Čekaj, jdem. Netopej říkně, vole. Neskutečný. Našel jsem kejvko plnej netopejrů. Je, yeah, blbě. A je tam i Batman. Batman! Ježiši! No, to jsem přece nechtěl. Ametyst. Až se někdo ametyst. To je dobrý. Zatím ne. Tak. Uděláme tohle z toho. Máme nějaký matroš. Tak. Smrra ti netopejří, vole. No, uvěřitelný, co? Létající krysy. Ještě te, na mě to utočí nějaký brouk, vole, děláš si prdel, nebo to přebyl. A ono by to stačilo, no tady by to stačilo. Už je vyřad tří. Maria, vole, atakuje mě brouk. Pitlík. Pitlík? Takový timing. Kdo tam poslal tu lavu? Já ne! Diamond! Mám diamanty a všichni. To si děláš si randu. Mám achievement hotové, už můžu dom. Tak, ne penny, ať to můžu dát. Zlato! Jsem tu. Jo, ale fakt, kdo jsem dal tu lavu, to je fakt vůl. Vlastně to je ruplo, ne? Nějaký, nějaká nádrž nebo. Jo, to hodně teda, teče teda. To není možný, jako já vůbec nevidím, že by tady něco takového teklo. No tak pojď sem. To není možný, Rexy. Já teď kopu kousek od tebe, ale nevidím, že by tady něco teklo. Jasně. No, takže to pod ním, jako ven. Neboj se ničeho, Rexy, já tady potřebuji jenom rušit. A to se je rozkopu, protože tam je ten obsidian. Tak to nevadí, aspoň si to načnu, co cestičku. Jo, hodně pavučin, kdo chce, tak můžu mu dát. Jeeee, doprči se šedlavo. Dobře, že jsem dostal. No! Naštěstí jsem jenom musel nějaký silver, takže v pohodě. A do korupce by se mohli jít, ale tam je to taky docela hard teďka na nás, takže... Všechno má svůj čas, kde je všechno zlato? Byl jsi moc pomalej. Gold bar. Jeden je tady. Chtěl by to iron bar. Mám tady iron bar. To je železo? No železo, no. Proč tady házíš světelný tyčky? Já nevím. Tak moment. Já tady si uklidím nějaký bordel, když už jsem tady.
Takže cobweb, stone. A poušně si nechám. Iron ore hodím do tamhle. To je český chain, shurikeny. Bucky drop si nechám. Kapas! Dobrý, kde to vlastně nevětšinu. To je černé kluce. To je pravda vlastně. Je to pravda. Srdce, hele, nevypadá to takový jako srdce? A nemyslel si takový divný, vypadá to jako bedny. A nejsou to bedny takový červený, kdo ví? O čem, že to teďka mluvíš? O nějakých červených srdcích v červený korupci. A jestli to jsou česky, to je, jestli jsou to vůbec srdce. Umřel jsi. No, Jerek si. Vůbec jsem si nevšiml, vůbec by to nenapsalo tam, vole, obrovským, vole. Písmem červeně se umřel. Builder potion, displacement speed, aha. Čekaj, tady by mohly být nějaký ty lektory, nějaký ty na healthy. A jo, nějaký mám. Na healthy tady není ani jeden, výborně. Jo, silver coin a jasný. Hele, jak máte ten rada na to železo nebo atak? Jo, kde vám to ukazuje? Vpravo nahoře. Aha. Ale tak já jsem musel být u vás blízko. No, tak jak to asi jo, protože... Když jsem byl jako přibližně... Když jsem byl přibližně u vás stejně, tak mi to ukazovalo... Kde jsou NPCčka, ale jenom. To nevím, ale... Ale NPCčka, mobové. Bylo to tady. Gold bar. Gold coin. Já když jsem byl u místa, musí být blízko, no, protože já když jsem byl u místa, znak mi to akorát ukazovalo, že to tam má. Že jsou nějaký nepřátelé blízkosti. No, dobrý, si jenom to, ještě tam jdu teda tohle z toho. Tak. Se teleportuji nahoru? Já jsem to bych chtěl ten teleporter, to zařízení na teleport. Vypadá to jako do pravdivý srdce, ale musíte se k tomu dostat bombama a pak to srdce taky odbouchnout bombou. A? Tak to je asi nějaká novinka, tyjo. Ježišmarjá. Netopejři. Tak. To dáme jinak. Kladivem, jo. Tak vidíte kladivo, jakým kladivem? Jestli to bude jako to, s tou rychlostní vlastností, co je na konci. Kachna! Kachna? Diamant. Zrovna tam, kde to chci. Neskutečný. Tak, tímhle jsem vyřešil problém lana. No tak. Rope, tak výborný. Moc bordelu mám. Matroš se dává do zlatý česky napravo. No, ne napravo, nalevo. Já jsem to viděl, když jsem byl nahoře, jak tam něco krvilo. Když tak zase rozstřídíš, to je v pohodě. No, výborný. Aha, počkej, a krim, počkej, bát. Krim nejít, ore je takový čas, už tak rychle. Co nevěděl, ty krim. Demona. No, vlastně je to počasný demon, ore, co? Tak, počkej, tady osvětlím. Říkám, to tady osvětlím, výborný. Tady když to odbouchnu, tak to bude láva, to já nepotřebuju.
Jak říkáš, Rixi? Jak říkáš, Rixi? Přesně jak říkáš. Tady. Už mrdá, tak hned to pejdu najednou. Stone. Postaví, tak? Met. Gamel's good melt. To je můj hrbeček. Bringer. Aha, mám to kriminator. To prčic. Co tady s tím dělá, ale? Proč to dělá složitě, když to je jednoduše? No ne? Co nového? Ty jsi tu někdy byl už? Rexy, ty to vůbec nesleduješ. Tak samozřejmě, že tu byl. Zlato, výborný. Spojeň co. Gold. Au! Majíze, je to pír. Umři. Jak si došlo už lanu? Není moc fajn. Co? To máš jako krátkej? No. Jsi krátkej na to? Nemám ho krátký, Rexy, neboj se. Já ho potřebuji jenom sehnat další, víš? Já myslím, že ten tvůj by mi moc nepomohl, takže. A co bych tady mi padl? Nekecej, padl mi spawner na... Spawner na oko. Fakt? Jo. To je výborný. Čeká, vědu a vědu, vemu si další rope. Tak. Mám si tu česku. Cože? Mám si tu česku. Tak můžeš. Proč to tam nechávat? No, proč to brát, že? No tak, čím víc čestek, kdo to bude osu, pak bude rozkladovat věci, že jo? No. Ty zombie jsou nějaký inteligentní najednou. Přechytralčili tě. No ne, normálně skočí tečko. Můžu se na někom dostat. Šmaral, tohle mi tak vytáčí. Kde mám to kladivo? Tak, výborný. No, máš bedre. Tak. A co jsem to chtěl udělat? Jo, tady jsem chtěl plesnout ten. Tak. Už řekl dvakrát za sebou tak, Rexy, nejsiš přepracovaný. Jsem až spadl. Tak, já se jdu dolů, ještě to rozšířím. Co to je? Co jsi našel? Nevím, něco nového, co jsem ještě nikdy neviděl. Kdyby popsal, to vypadá jako nějaký hodně velký tlačítko. Jo. Já nevím, jestli bys ho měl mačkat. Říkal, že to jenom vypadá jako tlačítko. Tlačítka může občas udělat hodně velký špatný věci. Jo. Co to je? Už tam je zase láva. Se až srandu. Detonátor? Detonátor. Co tady uděláme? Tam je zase další láva. Co to je? Tady rostou nějaký divné kytky. Co to je detonátor? Ne, tak to zkus, jestli to jde odpálit. Jo, když zkusím, mě to zajímá. Detonátor. Ježiši! Ještěrka! To se stalo díky tomu detonátoru, nebo co? Co? Tak já nevím. Neří, už veš detonátor, potom ještěrka. Já hořím! Ještěrka! Já hořím! Ještěrka. Já hořím! Řek si, dobrý. Ježiši, to je... dobrý. Jo, dobrý. To furt nezraňuje. Já, detonátor, tak. Where the fuck am I? Aha. Dobrý, OK. Tak to bylo hodně lucky. Takže tak já se...
Jsi ho schoval. Tak ho jde vzít? Co? Ten detonátor. Jo, on jde vzít, já jsem vykopal. On je... Někam byl nad, jako tlačítkem. A jo, takhle. A nic? Já jsem se možná dostal někam vlka, co možná ještě už nedostanu. Ale já mám naštěstí poušný. Ježiši Maria, ty ještěrky mi nedej pokoj. Tak pojď kámo, vůbec se tě nebojím. Žmara, ale bojím se netopíra. Je pomoc. To já mám svoje problémy, Rexy. No, ale to je moje ještěrku, která zní jako kachna. A jo, už slyším taky no, to je moc pěkný. Tak někde ty zvuky museli vzít, jo. Jo, to nás kachny. A to je nějaký meč? Co to do prdele je, kde jsem to vzal? To, co se tam prostě válelo. To si děláš pr... To zase si našel. To si... Ono, já přijdu prostě do dolů a já tam najdu úplně nějaký epický meč. Jo, nekecej. Já jsem taky našel teďko nějakou legendárku. Deadly Bone Sword. 18 milli damage, 4 critical strike, chance. Very fast. Počkej. Very fast speed, average knockback, plus 12% damage, plus 9% speed. A to se tam prostě jenom tak válí na zemi, vole. Vybuch! Tak samozřejmě Kavi, že to by byla tvoje nejhorší 15 minutovka, co jsi kdy zažil, vzhledem k tomu, že já streamuju a ty jsi ji nemohl vidět. To je, já jsem něco takového jako je droga, že jo, takže mám to v podstatě, když to nemáš, nedostaneš svou pořádnou dávku, tak ležíš depresi, ne, já si dělal stranu samozřejmě. Tak kde to běru tady, to já teďka tady mám potvr, to je hrůza, já nemám jak se dostat dolů, ani nahoru. Jde po mně nějaký tady zelený dinos. A jo, jsou ty ještěrky! No. No, no tak to nevím, jestli tohle přežiju. Dobrý, přežil jsem, ještě jeden, pojď. A ještě pojď, hodnej. Už má ještě slimeové. Co to je? To je gold? To je gold, to mi říkáš, že to je gold. Nemři. Já jsem ještě něco, co jsem našel? Dill Demeter. Výborný, no, vím jak jsem hluboko. Hele, srdíčko. No, zas? Kolik máš žaltů? No srdíčko jsem našel, no. Nebože notovili, teďko jsem notovili lávek, no tak se zničil. No ty vole, Rexy. Ty jsi to posral. Se můžu kouknout. No, tam teče láva, to není problém. No jak se tam chceš kouknout, když se tam nedostaneš? No, nedostanu, no. Prší zombici. Ježiši. Já ještě, vole, ne. Chvíli půjdu pryč. Třeba... Jak pryč? Bude mít přichvál. On jde na velko. Myslel jsi ne? No. Ty co děláš? Kdo? No ty. Jo. Jsi vůbec na serveru? No. Co? Jo. Really? Ty jsi posledních 20 minut nic neřekl. Vážně? No. No, že to dobře nebo špatně? Těžko říct jako. No, právě. Já nemám co říct. To jo, Kavi, to nemůžeš. Hlavně Minecraft, to je zlo samo o sobě. Já si myslím, že kdybych to taky řekl moc krát, tak mě to tady zrušil stream a vymažou účet, takže... Kurva, já se odsaď dostanu, hlavně kam jsi se to dostal? Mám tady jojo. A nebojím se použít.
to je měď? To už asi nemá smysl vůbec kupat. Kde jsi vůbec? V baráku. Jo? Hm. Mám 305 lana. Hm. No tak to bys nemohl nějaký ráda, to potřebuji rozšířit, jo? No. Mhm. A ne. To jak chceš, no? Já tě hodím. No počkej, ještě ty kamion neházej. Jezus, červík. Tuba vanec, co myslíš, že zahraju? Zahraješ někdy co? Minecraft? Rozhodně ne. Říkal, já jsem to tady řešil. Pokud bude nějaká adventure mapka, dobrá adventure mapka, možná by mohlo něco padnout, ale čistě Minecraft rozhodně ne. A teď už jsem to váže vyslovil moc krát, teďka mi zrušil účet. Tak Minecraft jedině. Já. Minecraft je nejlepší hra, prosím tě. Já. Dohral jsem dospělý lidi. Prosím tě, z jakého ty vesmír pocházíš? Tak hraje to House. Pedro. No, House, no. Tak to jsou takový ty zbytky, co už zůstaly a hrál to už tak nějak více méně z povinností. Ty jde jako fanouška, co sleduje. No, like, moda, já právě jsem asi hodně lidí přišel. No tak my jsme to taky hráli, že naposled, jo. Tu adventure mapku, takže. No, ale je taková výborná, ale. Bude to tak krátka, no čekal se z toho teda víc, no. Myslel jsem jednou rukou hraje a druhou na tebe myslí. Nemůže mluvit, soustředí se. Myslel jsem! Teď chceš mě co říct? Prosím tě, proč nemám morda? Hned bych mu dal ban, pergament. Já takhle mi, takhle je prásklo, tkavý, to se posledí, já posledí, tady tam asi. Tak to jo. A Terrari, jo, určitě padne ještě nějaký. Nejme si video, nebo že by se z toho dělali přímo streamy, to se uvidí. Ale já myslím, že by se měli započít novou sérku. Takže určitě. Já mi se zne. Jsem blázen. No sir, no tak říkám, jednou za měsíc. No tak, takhle to pochopíš, když furt dokola, tak ta se vás upadá, ale když budeš točit jednou za měsíc, tak to taky to zůstane. Jednou za měsíc se dělají videa třeba se střihy. The Blood Moon Rising, výborný, zase krávě měsíčky, ty máš zase měsíčky, prosím tě. No, už zase do prdele. Zase tebou nic nebude. Jenom myslíš, že se dělá třeba se stříží, že jo, nebo tak, ne, rozhodně něco takové jako je terárko. Tohle je takový to vyložení, co stejně musíš pokračovat, protože na to musíš nahrát stovky hodin, aby se z někam dostal. No dobře, stovky ne, ale desítky určitě. Kdybych to dělal jenom měsíčně, víš, jak dlouho by to trvalo, než bychom se někam dostali. No, já nevím. Luka zabili. A dead Luke, tak stejně byl Jedi jako selhal, takže to je jedno. Nepřidal se k té mé straně. Jak to já tady... Ale tyhle městičky jsou docela krvavý, prosím, že nechceš mi sem pomoct. Kde seš? Nahoře. Nahoře. Počkej, já se tam portnu. Jeeeeee, co pak to tady máme? No mé, ty jsi sem pozval nějaký hosty, ne? No, ale já jsem nezval. Ty vlak, oni se asi pozvali sami, nebo co? Chci pozvat sami. Tak imigranti, je? Jak imigranti? Já, ty jste postavil blok. To je proč ani rozbil dveře, víš? To je výborné. Většinou nefaru neplně, oni imigranti prostě přijdou a jsou tady. Hehehe.
Čmarali, že? Tak jim dělám tu. A nás barák je docela malej na to. Kurva. Potřeba jako lepší manžitku. No já jsem tam našel ten meč, to je neuvěřitelný. Ricky tam je samozřejmě, já to myslím všechno jako vtipky, takže jako já proti třeba Pedrovi nic nemá, nebo Hauzovi, takže. Minecraft se taky občas zahraju, no. Nebo spíš aspoň ty mapky. Vyloženě, že bych už hrál čistě Minecraft a taky, ne. Maralej je. A nějaké tu adventure mapu? No. Co mohli dát? No mohli by se dát, no. Počkáme, co Hav zahraje. Skopírujem to. Skopírujem, prostě dá. Mara. A to bude dost, jako dost goldů, protože... Má jak se zase dovnitř? No ne. Oni... Myslel jsem, oni cheatují. Jura. A tebe zabili. Protože nemáme žádný RPGčka. To je chyba, ale že nemáme žádný RPGčka. Ne. I Vovko by to aspoň chtělo. Maria, furt bíjat od strany ke straně, čeká si kolik mám těch? Ale nemám ani gold, tak to je cajk. Čeky, tady jsem měl nějaký ty... Zemři. Jo! Oni vlastně budou aj v dole, že jo, kdyby šel těžit, tak ono to stejně nepomůže, protože tam budou. Tubavanec říkám, teráre bude, nevím kdy, příští týden možná. Já si to nepředádu, jestli s tím si nezahraš teráry. Jako s ním. Tak to nevím. Říkáš, že se dáš se vyměnit s Rexem, tak chápeš, víš jak. No, tak jako mohli vám vyměnit, no, to je pravda. Děj se, Rex, si prostě stoupne někam pryč, no, tak jako co bys chtěl. Aho, bolí břicho. Aho, bolí břicho. Já mu říkám, abych furt nežral ty srance, no tak jako co už. Jo, byla z toho energiáku. No má, jo, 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 jo. Když se to posere normálně. To je z těch energiáku, no jo, no. Tak co bych chtěl, že jo. Šmara, imigranti jsou vevnitř. Ježiš, musíme postavit nějakou velkou zeď. Musíme postavit velkou zeď. Utočí nás imigranti. Prosím tě, já bych tě fakt nezablokoval nějak teď. Když to takhle říkám za dost často. To je zomber. Tady by asi nějaká XP farma měla. XP farma? Z toho krvého měsíce. No nevím, no, když máš měsíčky jenom jednou za měsíc, tak ho taky blbý. Z toho moc nevytěžíš. No je no, myslím, že ti to jedno za měsíc stačí. No jako stačí to asi, no. Maria. Není to nějaký dlouhý ten krvavý měsíc? Já nevím, jak to dlouho trvá. Asi byste se mě jako zeptal, nebo tak? Nemáš sestru doma? Ježišmarja. Čurja. Tak jo, to ne. Myslím, že tu jsem asi naposledy. Asi jo, hele. Takže to zrušilo kopec celý, jo. Tej deníčky, no to ne, asi jo. No by to furt zvládal, jo. Ale je psychický.
Asi by se měli nakopit nějaký čokolády nebo tak. Jo. Víš jak je to, když má přítelkyně misíčky, jak musíš vystoupit do bezpečné vzdálenosti a házet po ní čokoládu. Vykopíš Nutellu a jdeš na pivo. A nebo no. Nebo jdeš streamovat. Já mám tak potřeba pomoct, ale mě tady úplně běžou. Ale já tady taky mám spoustu imigrantů. Ježišmarja, co... Vím, jak se cítí, vole, normálně ty chudáci. Státy. Dokážu všechny přijímat normálně. Mně přijde poslední velkou zeď. Poslední velkou zeď. Se odradí. Věděl by se, že ne. Co? Jaký ty lama, jestli by si. No tak jako mal bys nějaký, no, vyhodit. No totiž, vole, těch web robám už přes tisícovku. To si děláš, prdel. 305, no, pak já jsem trošku tryhardil. Dáš to. No tryhardil. Mara, nech mě bejt, jsi normální. Počkej, a kde to máš, nebo to máš u sebe? To u sebe, ti to pak hodím. Jde. Švára, to už je fakt ale dlouhý. A Rex je teďka někde na hajzlu, vole. Vůbec ho nezajímá, jak my tady bojujem. Je. Tak se nám do baráku dobývají imigranti. Já se omlouvám. Rexi, útočí nás imigranti. No, tak je zastřel to. Víte, potom... Ne, no je vlastně to spawner, to bossa mám já jenom, že jo? Dobrý, hotovo. Přežil jsem... ...měsíčky. Přežil měsíčky, jak to pořád tu, je dobré. Počkej, on je Blood Moon? Byl! To už není. Jen to, co jsi trůnil, vole, tak... ...jsme to tak všechno utahali. A dostali jste něco? Ne. Jako má nějaké ten gold mi pát, ale... Mám v ruku zombíka. Vět. Tak si můžu mátit. Kaž co, že to je? Není to náhodou takový to. A jo, počkej, tam se oblíká. Se dá nějak vzít. Jako řetízek, ne? A jasný. Šmara! Nechal to otevřený dveře. No. Blood Moon. Tak. Nic, poschováme věci, ale já bych už to pomalu končil, co? Aha, už to končil. Jak seš? Už mám nějaký ty dvě hodinky. No, bohužel. Tak, bohužel, budík, ne? Bohužel. Ah, oh, tak moment. Tak si poschovám do bedny. Bordel. Ale našel jsem nějaký banner. Co, tak. Banána? Banán, no, jsem našel. Tak, ne. Jasný. To bych chtěl vždycky to házet do jedné bedny a pak třeba Rex by to všechno dostřídil. A ne. Je? A to se uděláme. Asi bych to zavedl. Je? Taky myslím. Vždycky uděláme bednu, pak zavoláme na Rexe, on to rozstřídí a budem moc pokračovat. Ne. Ale jo. Očkej, gel si nechám sebe hodit. Tak, a tohle schválně sem. Tak jo?
Tak já už se teda do dolu vydávat nebudu a já bych teda myslel, já myslím, že to teda stačí, ne? Mhm, tak to zase za rok. Takže další dáme pozítří a... Pozítří za rok. Určitě. Takže... Takže já děkuju všem, co jste sem dneska přišli, bylo to ta taková ta menší náhrada, ten včerejšek, stejně jsme chtěli rád terárko, takže asi tak. Takže ještě jednou díky všem, co jsem dneska přišli, děkuji za followy a uvidíme se teda pozítří asi. Ne, zítra jsem budu streamovat Star Devali, takže jo, zatím se mějte a čau. Ahoj.